12. zápas dnešní karty IAF 5 tady v Plzni. Sponzorem tohoto zápasu a také partnerem celého dnešního gala večera je Patron Boxing. Šedý roh, 23 let, 61 kg váhy, 4 roky profesionálního MMA, zápasová bilance, 2 výhry a 2 prohry. Ke svému pátému zápasu přichází Zacharončin Plzeň, Jan Kočka! Vínový roh, 22 let, 61 kg. Pětinásobný mistr České republiky v zápase. Za Patron Boxing Plzeň, Mike Juří! Čeká nás bantamová divize, konkrétně zápas mezi Mikem Juříkem a Janem Kočkou. Je to bitva o Plzeň, taková neoficiální. Kočko je o rok starší a také podle statistik o 9 cm vyšší. By to při tom úvodním startdownu může trochu zkreslovat a možná to není vyloženě 9 cm. V každém případě je tam rozhodně ta výšková převaha nějaká je. Mike Juřík může tedy zapracovat do svého stylu jak box, což ukazuje tou první krásnou přední, respektive zadní, tak pochopitelně jeho gro je zápas. Což také dokáže v utkáních podle pravidel MMA aplikovat. A právě ten přechod k boxu by mu mohl svědčit do zápasu, ne, pokud bych tam chtěl pokračovat dál. Zasypává tvrdý údery a přišlo tam i koleno, se mi zdálo. Si postavit Kočku, ten stále mi přijde, že má ještě docela problémy po tom kolenu. A nechutnají mu ty údery. Mike Juřík to dělá výborně. I přesto, že by mohl jít za Kočkou na zem, tak nespěchá, čeká si na to správné. Už jsme viděli právě tím prvním úderem, že má v ruce sílu. Vidět, že Juřík si hodně věří, má ruce dole. Snaží se vyvolat nějakou reakci o Jana Kočky. To zkouší a právě přes ten přední kop. Ale zatím nemá úspěch. Už bylo řečeno, Mike Juřík je pětinásobný mistrem České republiky. Pozor na tvrdé údery. Je jako koleno, které málem těsně prošlo, když zrovna Kočka padal. Teď se opět může Mike Juřík poodstoupit a postavit si Kočku, což také dělá. Kočka se sice otočil, ale Juřík má opravdu sobě hodně velkou sílu. A já jsem zvědavý, jak bude Kočka úspěšný upletiva. Zápasníci z Řecko-Římáku jsou velice silní od pasu nahoru. Právě v těch bodylocích a podobně. Tím jako v řecko-římském zápase nemůžete utočit na nohy. Majku, poslední přemožitel byl Dominik Toporcer. Je i vidět, že se zase nebude chtít uhnat a udělat zbytečnou chybu, která by ho mohla stát zápas. Ostatně je velkým favoritem. Ale dává teďka trochu možnost Honzovi dostat se do zápasu, protože tento nejhorší už asi přežil. Tak ještě 2 minuty v prvním kole, Juřík tam střídá střehy. Takže pro Jana Kočku je to hůře čitelné. Honza Kočka má takový, řekl bych, ne úplně čitelný pohyb, ale je vidět, že ten timing tam dokáže načasovat tak dobře, aby trefil, ale teď ale bude nabíjat Juřík.
to vypadalo, Kaška se ho chtěl stáhnout k sobě, co se mu částečně povedlo, jenom že Juřík tam zvládl udržet tu lepší pozici. Kaška se snaží zvednout nohy tak, aby si chytil Juříka do trianglu, ale to se mu nepovedlo. Ani tohle. Poslední minuta v úvodní části. Honza Kočka je stále nebezpečný, občas nám pošle nějaký plavák, koleno, případně loket a tak podobně. Pozor, to je Juří. Snaží je znovu přidat údery. Honzovi by nevadilo, kdyby to probíhalo na zemi. No, rozhodně. Podle toho, co jsme viděli v těch prvních pěti minutách, tak u Majka Juříka je vidět ten přechod k tomu profi boxu. Juřík znovu jde přes tu přední ruku, když je v obráceném gardu. Kočka si tam hezky chytil tu hlavu a mohl by tam přidat koleno, což zkouší, ale přijde mi, že nemá moc síly. Dokáže tam to koleno procpat přes ruce, tak alespoň trefuje hrudník. Dává do každého úderu pěknou porci dynamiky, což pochopitelně žere energii. Možná by potřeboval nějakou delší kombinaci. Ale pětiminutová kola jsou pochopitelně velmi náročná a i s přihlédnutím k tomu, že, jak už si zmínil Michale, Mike Juřík je momentálně pod stájí Patron Boxing, která je sponzorem tohoto zápasu, ale tedy specializuje se tedy především na boxerské gala večery, které se tedy vypisují na tříminutová kola. A to je zkrátka velmi znát. Těžko říct si, co vyčíst z tohoto pohybu. Majka říká, jestli si natolik věří před jenom Kočkou, že opravdu všechno vidí, jak je na něj třeba Kočka pomalejší, nebo je naopak unavený. Já bych skoro sadil na to, že asi je unavený, protože minimálně ten boxerský pohyb, ta lehkost na těch nohou, ta teďka Majkovi chybí a přitom by mohla být zásadní pro doručení nějaký kombinace. Teď omylem třeba někdy na zem, ale Juřík se zlobit nebude. Přechází okamžitě do mountu. Kočka se snažila mostovat, ale Juřík ho tam dobře zablokoval těmi háčky. Přidává určité příklepy, které zatím nic moc neznamenají. Ale časem by mohly a znovu ty tvrdé údery, které jsme tady už dnes na gala večeru viděli, a ty byly určitě jedním z těch zásadních prvků úspěchu dotyčného bojovníka. Ale nakonec tam nebyla taková aktivita, že se to rozhodčí je nezdálo a postavilo to. Honza Kočka vypadá ale slibně na zemi. Rozhodně se Majka Juříka nějak zásadně neobává. Řekněme, co se týče portfolia úderů, které tady dneska předvedl, tak viděli jsme lokty, kolena, ne všechno se mu podařilo doručit, jak by si představoval, ale má takový zvláštní styl, ale Mike Juřík vyčkává na svůj moment a uvidíme, jestli se mu to vyplatí. V
stále v takovém tom pomalejším tempu a nahání kočku. Fanoušku tady má Mike Juřík dost. Ale vypadá to, že asi ten fyzický fond Mikeovi v tuto chvíli chybí. Ne, že by jeho soupeř na tom byl o tolik lépe, ale upřímně nevím, jak bych tento zápas zatím bodoval. Asi více ze hry má Mike Juřík, ale ne o tolik. To rozhodně ne. Ale tam je šance na nějaký zvrat. Na těhle kočky Mike Juřík tam přeměřuje údery. Kočka má problémy a snaží se utéci. Máme ještě 20 vteřin v tomto kole. Tak Mike sadil na jednu kartu, ale asi by to měl dokončit, protože ho to stálo určitě dost sil. No a teď dal úplně najevo, že skutečně už dále z posledního. To je ta minutka klíčová před třetím kolem, oba z toho mají plné zuby. A znovu, podobně jako ve druhém kole. Tehdy Mike říkal, hele, já jsem v pohodě, můžeme pokračovat dál, tady určitě pokračovat nebudeme. Alespoň nějakou dobu. Má podle pravidel 5 minut na vydýchání a tak snad bude moci pokračovat dál. V případě, že by se tak nestalo, tak tím, že už máme za sebou dvě kola, tak by se když tak dobudovávalo. Ale myslím si, že nehrozí, abychom něco takového tady zažili už jenom podle toho, jak sledujeme Mike Juříka. Nemusí spěchat, často to bojovníci dělají, že to uspěchají, protože chtějí se udržet v tempu, já to chápu. Ale už jsem několikrát viděl, jak pak takhle právě prohráli zápas. Přesně tak, pokud je pravdou to, že Mike už necítí to kardio tak, jak by si představoval, tak si podržet půl minutku navíc určitě může být dost chytré. A navíc já věřím, že ještě Mike Juřík zvládne předvést nějakou pekelnou kombinaci, kterou by mohl rozhodnout zápas. Ale Honza Kočka je stále v zápase, jednoznačně. To mě naopak právě přijde, že se probudil. To je než neuvěřitelné, spíše jemu ta půl minutka pomohla. Že by to bylo poslední záchvěv energie a šance na to, to nějak musím urvat. No! Tak teďka jsme viděli v té kombinaci o dvou úderech, která jako ťukl Majka do brady. No přijde mi, že i hala je nervózní. Diváci tady ani nedutají. Oba dva zástupci plzeňských klubu, Charon Gym Plzeň a pochopitelně Patron Boxing, také domácí. Říká opět kočku v pasti. Cítí tu šanci, že by tam mohl přijít úder, který by ukončil zápas. Ne, že by to Juřík možná potřeboval, ale vidět, že chce. Chtěl by tam skočit, tohle jsem už občas viděl, místo kopu údery. No, to vypadá směšně, ale je to nepříjemné. Jsi za půl, Mike.
Ačko by si chtěl stáhnout Juříka k sobě, ale to se mu nepovedlo. Poměrně zvláštní postup. Řekl bych, že Juřík jako zkušený zápasník ve volném stylu by si teoreticky už ten zápas asi mohl pohlídat. Pozor, konečně ten high kick prošel. Juřík dělá jakože nic. Ale ten si tam sedl úplně čistě, Michale. Krásná práce, ale potřeba na to navázat. Tohle byla nejlepší technika, kterou tady Jan Kočka předvedl v zápase. Superman punch. Žek nastupuje, ale Kočka vrací z kontru, pozor na to. Tohle by mohlo být potenciálně nebezpečné pro Majka Juříka. Tak nakonec to vypadá, že dostaneme plnou porci 15 minut tohoto zápasu ve váze do 61 kg. Juřík dává do každého úderu úplné maximum, což možná může být trošku ke škodě, ale stále se nezdává naděje rozhodnout tento zápas nějakým KOčkem, ale síly už se nezbývají. Vážené Juříka dopředu, půjde to do konce utkání. Krásný hák před ní. Hned Juřík otočil gard. No. Ale Kočka dokáže krásně kontrolovat. A vypadá to, že chce vyhecovat Juříka do přestřelky, což se právě děje. Aby se mu to ještě nemstilo. Kočka se dobře kryje. Snaží se vracet údery. V tomto atraktivním duelu vítězí 3-0 na body jednomyslným rozhodnutím rozhodčích Mike Juřík!